Takže zdarec lidím, jmenuji se Peter Vicar a budu vám tady ukazovat, jak se to dělá. Bude to takový menší tutoriál o věcech, které jsem nevěděl ani já. Můžete vědět, jsem tady sám, aby mě někdo nerušil a taky jsem si fakt, že mě nikdo nebude volat na Skypeu. Kdyby si mě někdo chtěl přidat na Skypeu, tak se jmenuji Mini52. Tak a mohli bychom začít třeba, jak vyskočit na takovouhle bednu. Sice víte, že se skáče takhle, ale já jsem se naučil to, že když se rozběhnete, skočíte a dáte CTRL, tak tam vyskočíte. To bylo pro mě novinka. Třeba tady. Vidíte? Tady, jak vidíte, tady jsou dvě bedny, na těch jsou AVPčka. Tamhle jsou vždycky protivníci. Tam máte dvě AVPčka. A tady na těch bednách máte vždycky dvě AVPčka. Tak, já se je vezmu a ukážu vám. Kdybyste chtěli něco vědět, tak třeba napište, abych vám o tom mohl říct. No, tak. Takže třeba, kdybyste byli na Novsteru nebo na nějaký mapě, třeba na Furienoj, tak tam se dá koupit takový, když jste terorista, tak si tam můžete koupit takový, jakoby, ono to není vidět, ale když máte zbraň a dáte Ečko a koukáte takhle na zeď a vyskočíte a dáte Ečko, tak tam budete držet a když budete držet Ečko a budete mačkat jenom mezerník, tak vám to pojede pěkně nahoru. Ale je to na Furienoj, tady by se to hodilo klidně taky. Takže vlastně víte, jak se chodí, že jo, nahoru, doleva, S dozadu, D doprava. Mezi skákání, CTRL dolů, že jo, to je podle vás, jak se nastavíte. Kdybyste chtěli vědět, kdybyste si chtěli rychleji přeměňovat zbraně, tak si vlastně mám dezertku, že jo, a teď jenom na tady to, a teď budu dávat jenom klečko. A když budete chtít jenom dát klej, tak dáte prostě trojku a teď dáte klečko a mě to máme přistoupí. Nabíjení víte, jak se dává, to je určitě víte, že se dává R-ko. To se nabíjí. Baterka se dává F-kem. Co bych vám tak ještě řekl? To jsem nevěděl. Nic, já vám asi něco ukážu na Furienoj. Tak se opět přemístíme do Furien. Možná už jste to někdy hráli. Takže já tady mám hrozně moc serverů už teďka. Takže tady máte CS site CZ Furien. Protože tam někdo není, ale podle mě tam někdo bude. No, to vám tak říká, já vám ukážu tam tím lanem. Ne lanem, s těma docela jako cepínama. Vidíte, tak mi to celkem dlouho nabíhá. To se dá dělat, takže zase nemám zase takový počítač. Za chvilku se možná budu kupovat webku, tak vám možná ukážu, jak vypadám a doufám, že nebudete zděšený. Teda doufám aspoň. Jak víte, tak tak budu asi policajt. No, tak terorista. A když jsem terorista, tak si říká, když si chcete vzít prachy, tak dáte Ičko dole, dáte 2 banku, dáte 5 jako vybrat peníze, to vám napíše do chatu, tak dáte chat a napíšete si, kolik potřebujete, napíšu 9000, teď dáme jenom Ičko, shop a 5. A teď vám ukážu, dobře. Počkejte, jsem to zase kápnu, jak jsem to dělal. Jsem to poslední dobu zapomněl.
Víte, že jo, já tohle moc dlouho nehraju sice. A pokusím se vám to udělat. No vidíte, už tam stojím. Jsem tady. A když dáte jakoby, když budete držet tečko a budete dávat vězení, tak vám to půjde podle myši. A když dáte vězení, tak vás to normálně rozstřelí. Pro rychlejší útěk. A jak vidíte, tak jsme vyhráli, jenom jsme zabili ale jen jednoho. Ano, vyhráli jsme. Takže ta banka, ona je dobrá ta banka, ale zase, teď dáte Ičko, jedničku, teď si koupíte super knife. No, on je lepší, protože když kolem něho jdete, tak to stačí jen sejmout. Tak vlastně. Jak vidíte, tak jste asi všichni oba dva na Ačko. Tady taky.